Máš stopku? Já. Já vám dám litr, jo? Hmm. A potom nějak uděláte. Dobrý. Jo? Až budete mít ty... Pádín a Radka. A tyhle obálku. Jo. Mi zavolej. Jo? Až na mě číslo, ne? Mám. Jo, tak čau. A nikomu nic neříkej. I tobě, hele, musím... Nic nikomu neříkat. Jdu prachy. Jo. Tak jo. Díky. Mám.